Dějiny a vládci Ruska. Část šestá. U každého státu s více než tisíciletou historií jsou dějiny spletí intrik, bojů, ale i vražd, nevíjíme je otcovraždy, synovraždy či bratrovraždy. Pro některé příslušníky vládnoucích rodů bylo uchopení nejvyššího místa ve státě jejich prvořadou rolí a byli schopni pro její naplnění čehokoliv. Stejně tak se celé dějiny starobilých států prolínají velmi schopnými vládci, kteří posluli zemi mnohem dále, a to včetně rozšiřování území a jejich následné ovládání, s vládci, kteří se ničím významným neprojevili, ale alespoň udrželi stát v chodu. Ale také se našli vládci neschopní, kteří byli pro jejich stát pravým neštěstím. Nejinak tomu bylo i v historii Ruska, kde vládnoucí a mocná knížectví se rozpadala, aby jejich místo zaujala jiná, další knížectví, ale většinou se jejich vládci stejně rekrutovali s jedné dlouhodobě vládnoucí dynastie, Rurikovců. Minule jsem vyprávěl o jednom velice schopném vládci ruských knížectví, který až dvakrát porazil ve velkých bitvách nebezpečné Mongoli, přece jenom jejich tlaku podlehl a musel platit tribut, který vůbec nebyl pro knížectví zanedbatelný. Hovořil jsem o Dmitrii Donském, později prohlášeném pravoslavnou církví za svatého. Jeho dny se naplnily nad očekávání brzy a na jeho místo nastoupil prvorozený syn Vasilij I. Dmitrievič. A právě o tomto moskevském knížeti dnes začnu dnešní líčení historie Ruska. Vasilij I. Dmitrievič se narodil 30. prosince 1371 v Moskvě a zemřel 27. února 1245 také v Moskvě. Po smrti svého otce nastoupil na trům moskevského velkoknížectví v roce 1389 a vládl, jak už to vždycky bývá, až do své smrti v roce 1245, kdy zemřel ve věku 53 let. Moskevskému velkoknížectví vládla v letech 1389 vládl až 1425. Vládl pro Rusko v nepříznivé době, Politicky se to mlelo nejen v západní, ale i ve východní Evropě a v Ázii, kde vládl Zlaté hordě ambiciozní a expanzivní chán Tochtamiš. Již jsem říkal, že jeho otec Dmitrij Donský byl nejen skvělý vojevůdce, ale i schopný diplomat, který se nejprve Zlaté hordě vzepřel, dvakrát s ní svedl velké bitvy, aby se nakonec stejně musel Mongolům podvolit. Na základě jeho politiky odcestoval jeho nejstarší syn Vasilij v roku 1383 právě ke dvoru Chána Tochtamiše, od, které od kterého se mu podařilo získat pro svého otce souhlas se jmenováním Vasilije moskevským knížetem Jarlik. I z tohoto faktu zcela jasně vyplývá, že téměř celé území Ruska, tehdy roč, rozčleněného do velkého množství menších knížectví, které sice byly nad pod nadvládou a zprávou velkoknížectví moskevského, ale přitom bylo i toto velkoknížectví pod naprostou kontrolou mongolského státu a jeho vládce, velmi schopného chána Tochtamiše. A jak je známo, mongolové opět ve spojené Zlaté hordě Příliš křesťanům nevěřili a platilo to i o Chánu Tochtamišovi. I přes Jarlik, tedy svolení k vládě nad moskevským knížectvím a ke korunovaci, musel Vasilij strávit u dvora Chána celé čtyři roky jako rukojmí, prakticky tam byl zajatcem, aby jeho otce nenapadlo se opět proti nadvládě Zlaté hordy vzbouřit. Vasilij se podařilo v roce 1386 uprchnout když využil sporu a prakticky občanské války mezi chánem a emírem Timurem, který byl také známý jako Timerlán a nebo Timur Chromý. Vasilí se podařilo dostat se z nebezpečného území do Litvy, kde jej přijal kníže Vitold Vitautas, což byl bratranec polského krále Vladislava II. A nakonec od Vitolda Vasilí převzal i zprávu Litvy, aby na moskevský trůn nastoupil v roce 1389, kdy mu bylo 18 let. Dokonce se oženil s jedinou dcerou Vitolda, tedy v roce 1380, princeznou Sofií, čím se načas velmi zlepšili vztahy mezi Litvou a Moskvou. Touto svatbou chtěli Vasilí posílit strategii, jak čelit Tatarům. A docela se mu dařilo. Využil finančních problémů Zlaté horby v občanské válce a roku 1392 odkoupil od té Zlaté hordy Nižní Novgorod a jen o rok později anektoval knížectví Muromské, čímž velmi posílil pozice Moskvy na středním toku Volhy. Poté přinutil k poslušnosti Rjazaň, Tver a Pskov, to byly také malá knížectví, byla také malá knížectví, a pokusil se opět pod moskevský vliv dostat v roce 1397 i Novgorod. Ale tady neuspěl. Jenomže klid mezi Litvou a Moskvou dlouho nevydržel. Kníže Vitold, stejně jako Vasilij, chtěl expandovat. A také to dělal. V roce 1404 se zmocnil ruských území Vjazmy a Smolenska, což vedlo mezi lety 1406 až 1408 k územním sporům, a to včetně vojenských střetů. Vedlo to nakonec k dohodě právě v onom roce 1408, kdy už proti sobě stála vojska obou stran u řeky Ugra, kde se oba vládci dohodli, že právě zde bude hranice. Touto dohodou získal Vasilí více. Fakticky k moskevskému příknížectví připojil touto smlouvou i další malá knížectví Lubuck, Kozelsk, Obojesk. S Litvou se tedy nakonec dohodl. Ale v Novgorod se mu stále nedařilo získat a dlouhodobě zde vznikaly boje a válečné střety. A to se dělo mezi lety 1397 až 1417. Strašně dlouho se tam válčilo. Novgorodská knížata se nechtěla dostat pod nadvádu Moskvy a bránila se zuby nechty. Vasilí se podařilo vybojovat jen část tzv. Dvinské země na středním toku řeky Severní Dviny. Ta dřív patřila právě k novgorodskému knížectví. Jenomže se neválčilo jenom v křesťanské východní Evropě. Občanská válka ve Zlaté hordě vyústila v ohromný vojenský střed a Vasilij se přidal na stranu někdejšího svého věznitele Tochtamiše proti Timurovi a vedl po jeho boku moskevskou armádu v několika bitvách s různými výsledky. Touto vojenskou pomocí, nebo za tuto vojenskou pomoc, obdržel Vasilij povolení Jarlik od chána Tochtamiše k v moskevském knížectví a fakticky tím byl zažehnán spor se Zlatou Hordou. Jenomže si tím získal jiného a možná ještě horšího nepřítele a soupeře Timura, který si vybojoval vládu nad Samarkandem. Timur, mimochodem, byl velmi schopný vojevůcem. Nakonec v roce 1393 ve Velké bitvě vojsko Zlaté Hordy porazil a i hned s ním vyrazil proti Moskvě, kterou do konce roku 1395 obléhl a vše se schylovalo k veliké bitvě, ale nakonec k ní vůbec nedošlo. Podle legendy Moskvu, která by v bitvě tahala za kratší konec, zachránil Timurův sen o nebeském vojsku, které zničilo před Moskvou celou jeho armádu a proto raději od Moskvy, od Moskvy odtáhl bez boje. Kdyby byl do té války šel, Moskvu by určitě dobil. Jakmile zemřel chán Timur a na trunce dostal chán Edigej, Zlatá horda se opět obnovila a získala znovu ohromnou sílu. A stejně jako všichni jeho předchůdci, i Edigej si vybral jako cíl nájezdu ruskou zemi. V roce 1408 vpadl do Ruska, aby ho znovu zcela podřídil chánství probojoval se opět až k Moskvě, kde vyplenil celé okolí. Ale tentokrát se mu Moskvu i přes velké úsilí dobít nepodařil. Nicméně většinu moskevského velkoknížectví ovládl. A tak mu kníže Vasilij musel opět platit tribut. Jenomže v té době ale opět vypukly uvnitř Zlaté hordy velké spory. Takže se mongolové mydlili mezi sebou, a na nějaký čas ustali jejich nájezdy do Ruska, protože na, mě prost, na ně prostě neměli čas ani sílu. Tudíž po roce 1408 nastaly pro moskevské knížectví klidnější časy. Ustali, jak jsem říkal, mongolské nájezdy, ale přestali i výboje s cílem získání dalších území. V knížectví moskevském nastal hospodářský rozvoj a knížectví velmi bohatlo. <kly> Kníže Vasilis ze stárnul a klid v zemi, stejně jako její rozvoj, chtěl pojistit i tím, že svou dceru Anu provdal za byzantského císaře, císaře Jana VIII. palaiologa. Tímto spojenectvím s Byzancí chtěl kníže Vasily vybudovat rozhodující hráz proti tatarským nájezdníkům, předpokládal, že by se Moskevské vojsko mohlo spojit s velmi silným byzantským vojskem a Tatarům se ubránit. V druhé části své vlády se Vasilij pustil jenom do jednoho válečného dobrodružství, ale pořádného. A stálo to za to. Roku 1410 se totiž postavil po boku polského krále v bitvě u Grunwaldu proti řádu německých rytířů. Jednalo se o největší a nejdůležitější bitvu celého středověku jak uznali historikové, a moskevský kníže Vasilij spolu s Poláky a Litevci mohl slavit veliké vítězství. Velmi podrobně o této bitvě u Grunwaldu hovořím v cyklu rytířské řády, takže se o něj o této bitvě dnes nebudu více zmiňovat. Toto vítězství definitivně zastavilo postup řádu německých rytířů v podmanění pod Baltí, a prakticky znamenalo postupnou ztrátu významnosti tohoto řádu. Kníže Vasilij I. zemřel roku 1425 a byl pochován v archangelském chrámu v moskevském Kremlu a začal obvyklý a očekávatelný boj o trůn. Vzniklé spory ale byly tak rozsáhlé, že vznikla občanská válka, která spolu s intervencí některých sousedních států zemi zcela zdevastovala. Následník, nejmladší syn Vasilie I. jménem Vasilij II. Vasilievič, v této občanské válce zvítězil, ale až za pomoci Tatarů, ale i dalších mongolských kmenů. A tak se na to všechno teď podíváme. Vasilij II. Vasilievič, někdy tež nazývaný Temný, se narodil, budu o tom přízvisku později hovořit, proč, se narodil 10. března roku 1415 v Moskvě a zemřel 27. dubna 1462 tamtéž. Dožil se tudíž 47 let. Velkoknížetem moskevským byl v letech 1425 až 1462 po a dlouhé občanské a v opravdu hrozně krvavé válce pak vládl velmi dlouho, jak uvádějí historikové. Vasilij v této občanské válce zvítězil. Na to se podívám za chvilku. Teď je pouze nutné dodat, že oslabil moc feudálů, tedy údělních knížat, bojarů, kteří stáli v čele spor, v spoury tím v podstatě stabilizoval, ale i centralizoval a homogenizoval do budoucna Ruskou říši. V mnoha směrech posílil nezávislost Ruska, co se týče církve, tak razantně přetnul vazby Ruské pravoslavné církve na Byzanc. A to tím, že zrušil konstantinopolský patriarchát a přenesl jej do Moskvy, kde už ale byl jenom moskevští patriarchové. V závěru své dlouhé vlády se mu dokonce podařilo získat faktickou nezávislost na mongolské i tatarské mocnosti na východě, tedy na Zlaté hordě, což byl v ruských dějinách významný přelom. Kromě toho všeho pokračoval v expanzi svého otce Vasilie I., když si podmanil konečně Novgorod, Pskov a prakticky celé Suzdalsko-Nižněgorodské knížectví lze říci, že kniže Vasilí II. patřil k nejvýznamnějším panovníkům středověkého Ruska. A nyní se podívám, jak jsem sliboval na jeho nelehký boj na cestě k trůnu. Ale podívám se trochu i na jeho mládí. Na moskivský trůn nastoupil po smrti svého otce již jako desetiletý chlapec a to byl nejstarším synem Vasilie I. V prvních pěti letech však pro svůj dětský věk vůbec nevládl, je to pochopitelné. Jeho poručníkem byl po celou tuto dobu litevský kníže Vitold. A proč doma on? Je to jednoduché. Byť vztahy ruských knížeství s Litvou nebyly dlouhodobě nějak válné. Vasilij I. si totiž vzal za ženu, a jistě si to z minulé části pamatujete, právě dceru litevského knížete Vitolda a navzájem si docela vyhovovali jako panovníci. Nežli kvůli mocenským postojům se Tchán postavil proti Zeťovi. Jenomže poručnictví pro Vasilie II. již bylo ujednáno a tudíž bylo platné, i když se potom oba vládci do sebe pustili. Tohoto stavu, tedy napjatých vztahů s Litvou a stále se zhoršujících a zároveň faktická vláda Litevce Vitolda, co by poručníka v moskevském knížectví vedla až ke spochybnění nástupnictví Vasilie II., především jeho vlastním strýcem Juriem Dmitrievičem, který je též někdy nazývaným Halický nebo také Zvěnigorodský. Spolu s ním se do války pustil i jeho syn Vasilí Kosoj, někdy též nazývaný Šilhavý. K těmto zbouřencům proti vládnoucímu knížeti samozřejmě zatím hlavou a ústy poručníka Vitolda, knížete Vitolda, tak se k těm zbouřencům o něco později přidal nejen další malý kníže Dmitry Šemjaká, ale proti dětskému velkoknížeti se postavili i zvěnigorodská Galičská knížata a znovu se tam přidal i Novgorod a Tver. Stálo toho proti mladinkému Vasilí II. opravdu hodně a vypadalo to, že se spoura musí podařit a trůn uchvátí některý ze vzbouřených knížat. Jenomže v té době, jak už jsem to několikrát říkal, byla všechna ruská knížectví pod nadvládou Zlaté hordy a její tehdejší vládce, chán Ulu Mehmed, předčasem totiž čelil podobnému nebezpečí a proto uznal Vasilie II. za následníka moskevského trůnu. A nejenom to, že mu odal onu listinu na kůži psanou jarlik, ale pomohl i vojensky, když se rozpoutali opravdu krvavé boje v podstatě mezi zpřízněnými rody. Ony boje ve skutečnosti se jednalo o občanskou válku všech proti všem a zároveň všech proti mladému knížeti, nebyly jenom kvůli nástupnictví, ale Řešily se v nich i dávné rodové křivdy, i územní vzájemné požadavky. Nejhorší boje a nejkrvavější střety však vypukly v roce 1433, kdy si Vasilí II. bral za manželku Marii, Marii, dceru zemského bojara Jaroslava Borského. Tehdy totiž matka Vasilie II. Sofie obvinila přímo na této svatební hostině Kosoje a Šemjaka, z krádeže velmi drahého svatebního daru. Historické prameny uvádějí, že se snad jednalo o velmi cený šperk pro nevěstu, možná jakýsi perlový diadem, velmi drahý. A to byla zámínka, že dva obvinění okamžitě naštvaní z hostiny ujeli, sebrali vojska a pro urážku vytáhli proti Vasilí. O tom, zda bylo obvinění matky Vasilie Sofie oprávněné nebo dokonce vymyšlené, se mi nepodařilo nic zjistit. Pravděpodobně to opravdu ten diadem ukradli. Po 25 let vážení trvala občanská válka po zvratu. Roku 1433 se nakrátko po lítém boji zmocnil Moskvy Jurij Dmitrievič. Ovšem zakrátko byl poražen Především zásluhou dvoj, dvou nejvýznamnějších bosk, boj, moskevských bojarů, především Ivana Dmitrieviče Vsevolockého, který se rozhodující měrou podílel na zaplacení vojska. Jen o rok později, tedy v roce 1434, vtrhl na Moskvu další uzurpátor knížecího trůnu, Vasilij Šilhavý, jenomže ani on neuspěl. Tentokrát, se proti němu svojskem vypravil sám legitimní kníže Vasilí II., porazil jej v bitvě a protože opravdu hodně šilhal, proto přízvisko šilhavý, nechal jej Vasilí II oslepit. Poté se na moskevské knížectví, oslabené dlouholetou válkou, vrhl kazaňský chanát, což byl tatarský stát, a v roce 1446. Vasilie II. Tataři porazili, což zapříčinilo další snahu o uchvácení trůnu. Tentokrát provedl úspěšný převrat bratr oslepeného Vasilie Šilhavého, Dmitry Šemjak. Vasilie II. porazil za pomoci kazaňských vojáků, toho chanátu, a dokonce ho zajal. A protože Šemjak byl nadmíru mstivý, provedl knížeti totéž, co on udělal jeho bratrovi? Oslepil ho také. A proto později vzniklo přízvisko pro Vasilie II. Temný, což znamenalo slepý. Všem, jak se již cítil silný v kramflecích, a proto nepopravil Vasilie II., jak zpočátku chtěl, ale poslal ho slepého do vyhnanství. Nesměl si vzít nikoho jenom kromě jednoho jediného sluhy, který ho vedl za ruku a ukazoval mu cestu přepočítal se. A podcenil vnitřní sílu osobnosti, ale i velkou dávku diplomacie u slepého a vyhnaného vládce Vasilie II. Ten neváhal a obrátil se na kazenského chána, který jej přednedávne porazil a dokonce uzavřel s tatarským chánem spojenectví, samozřejmě výhodnější pro kazenského chána. Chán mu poskytl silné vojsko, tak ona smlouva s moskevským knížetem pro něj byla velice výhodná, jak jsem říkal. Proto ona vojenská pomoc. A Vasilij II. být slepý s tímto vojskem roku 1447 s Šemjaka porazil a svrhl. Jenomže zatímco ostatní poražení v této občanské válce o ovládnutí velikého knížectví raději přestali intrikovat i bojova, bojovat, Dmitrij Šemjak byl tvrdohlavý a neústupný opět sehnal peníze, opět sebral vojsko a roku 1450 znovu Moskvu napadl. Ale tentokrát narazil na připravenou obranu a bitvu s Vasilijem II. znovu prohrál. Aby se vyhnul zajetí, asi by jej čekalo totéž, co udělal knížetí, tedy oslepení a následná poprava, tak utekl ještě z probíhající bitvy, když viděl, že je prohraná. Uchylil se do Novgorodu, který mu velmi rád poskytl azyl. Je to také pochopitelné, protože Vasilij II. usiloval i o podrobení tohoto knižectví a Dmitrij Šemjak Novgorodu zaručil, že až se opět dostane k moci a na trůn, suverenitu Novgorodu uzná. Nejen on, ale i novgorodští bojaři však slepého knížete podcenili. Ten moc to převěděl, že pokud bude Šemjak živ, bojovat o trůn, ale i o smrt Vasilie II. nepřestane. A tak vyslal do Novgorodu svého agenta v převleku za kupce. A tomu se roku 1453 podařilo Dmitrie Šemjaka otrávit. A boj o moc, o trůn a celá vleklá občanská válka konečně skončila a Vasilij II. začal upevňovat a centralizovat svou moc. <coughs> Ještě jeho otec byl jako kníže zcela závislý na Zlaté hordě a její nadvládě. Zároveň byl jeho otec ohrožován dalšími nájezdy tatarských nájezdníků z kmenů mimo Zlatou hordu. Vasilij II. měl v tomto ohledu situaci příznivější. Právě v této době, o které hovořím, okolo roku 1450, se totiž zlatá horda začala rozpadat na menší státní útvary, čímž samozřejmě klesla její vojenská celostátní moc. Nejdříve se od zlaté hordy oddělil krymský chanát, to bylo v roce 1430. Pak v roce 1436 Kazaňský chanát vystoupil za té hordy a nakonec v roce 1460 i Astrachaňský chanát. Jak jsem mi říkal, právě Kazaňský chanát byl pro moskevské knížectví nejdůležitější, byl taky nejblíž. A již jsem taky říkal, že s tímto chanátem Vasilí II. prohrál bitvu a byl zajat. A taky jsem říkal, že musel podepsat, aby byl propuštěn velice nevýhodnou smlouvu. Ale co už jsem neříkal, prvé, byla výše výkupného. Které za svou svobodu musel moskevský kníže Tatarům zaplatit. Hovoří se o částce 200 tisíc zlatých rublů. A to byla tehdy doslova astronomická částka. A navíc z této smlouvy zůstaly na moskevském, tedy ruském území, trvale umístěné tatarské posádky kazenského chanátu. Vasilý II. byl velice obratným politikem i přes svou slepotu. V roce 1451 došlo i v Kazenském chanátu ke sporům o nástupnictví a i tam začala občanská válka. A právě toho Vasili II. velice chytře využil. Přiměl tatarské okupační jednotky, aby vstoupili do jeho služeb. Neboť by mohla mužům z těchto jednotek po změně politické situace a po vedení chanátu, když by tam nastoupil jiný chán, hrozit při nejhorším smrt, v lepším případě propadnutí majetku a vyhnanství. Tak to tedy prostě tehdy chodilo. A pak, když kazanský chanát zaútočil na Mosku, byl poražen. Především zásluhou o něch zverbovaných tatarských původně okupačních jednotek, které se přidali na stranu Moskvy a bojovali skutečně srdnatě a navíc byli rozhodující silou, protože znali taktiku těch Tatarů. Vasilij II. temný okamžitě po tomto drtivém vítězství přestal odvádět daně Zlaté hordě a poprvé v historii tohoto velikého moskevského knížectví byl velkokníže naprosto nezávislým na východních mocnostech. Je proto naprosto samozřejmé, že se to vládcům pomalu se rozpadající Zlaté hordy nelíbilo. A válkou si chtěli opět to bohaté a velké knížectví podmanit a donutit je platit zase veliké daně. Nejprve na Mosku Tataři zautočili v roce 1455 a byli krvavě odraženi. Nepoučili se. A v roce 1461 svůj nájezd opakovali ale i tentokrát museli utéct se skrvavenými hlavami a s velikou poslou, potupou. Vasilý druhý temný totiž i přes svůj handicap nucené slepoty byl skvělým politikem, diplomatem, ale také stratégem, jak bylo vidět na neúspěšných tatarských nájezdech. Projevilo se to tím, že podřídil moskevskému knížectví několik menších a nezávislých státečků knížectví a potom v roce 1456 vedl regulérní válku s Novgorodskou republikou, na kterou se změnilo původní knížectví a v této válce Vasilí II. zvítězil. Ale jelikož byl i skvělým taktikem, nechtěl Novgorod politicky i hospodářsky zcela zničit a tak mu ponechal na základě mírové smlouvy poté, co vyhrál válku, a ta mírová smlouva byla podepsána v Jaželbicích, Určitou formu samozprávy, i když republiku značně v rozhodování omezil. No a to se samozřejmě nelíbilo těm odbojným novgorodským bojarům, samozřejmě těm nejbohatším, kteří fakticky v této republice neomezeně vládli. A ti po prohrané válce se v následujících letech snažili získat podporu polského krále, aby Novgorodu obnovil nezávislost. Vasilij II. pak pokračoval dále po Novgorodu si podmanil Možajsk, Pskov a celé suzdalsko nižněgorodské knížectví. Přitom Pskov sám požádal Vasilie II. o ochranu před nájezdy livonských rytířů. Přesněji řečeno, jednalo se o řád mečových rytířů, který sídl v Pobaltí. Vasilij II. se této ochrany rád ujal a mečové rytíře vyhnal. A tímto krotkem se začalo Rusko pod jeho velením silně silněji zajímat o pobaltí. Roku 1447 Vasilí II. dobil Riazáň a roku 1460 i v Jatku, dnes se toto město jmenuje Kirov. Ale abych dokázal svá slova, že Vasilí II. byl i obratným diplomatem, dokážu tento fakt jeho skutkem. Polsko bylo odvěkým nepřítelem Ruska od počátku vzniku obou států. Nebylo tomu ani jinak ve středověku a v podstatě to trvá do dnes. A přesto Vasilij II. uzavřel roku 1448 s polsko-litevským vládcem, králem Kazimírem IV., mírovou dohodu, kterou oba společně nazvali věčným mírem. My ale víme, že mír mezi těmito zeměmi dlouho nevydržel. Na tož pak věčně. Vasily II. se však neomezoval pouze na územní expanzi, a tím pádem posilování moci moskevského knížectví, ale také se soustředil na víru. Chtěl omezit tradiční závislost ruské pravoslavné církve na západním mocném sousedu, tedy na Byzanci. Usiloval o to již v době občanské války, tehdy však převažoval jiné a důležitější aspekty moci. Podařilo se mu to až v roce 1448, když prosadil ve zboru ruských biskupů, aby za nového patriarchu zvolili, a to navzdory silnému odporu konstantinopolského patriarchy, aby zvolili Rjazanského biskupa Jónu. Ten se odmítal podvolit tlaku konstantinopolského patriarchy a vedl ruskou pravoslavnou církev národním směrem. Jeho volbou, kterou panovník u, těch, u toho konzília, těch ruských biskupů, prosadil, Zároveň zesílená závislost pravoslavné církve a vazby na ruského knížete, což se v budoucnu stalo pro ruskou církev typickým jeze, jevem, který s malými obměnami trvá prakticky dodnes. Asi druhý si byl příliš dobře vědom, neboť po všelijakých těžkostech jeho života závažně onemocněl, jaké nebezpečí hrozí po jeho odchodu ze života nástupci. Aby toto nebezpečí co nejvíce eliminoval, ustanovil svého syna Ivana spoluvrátcem již roku 1449. A do konce svého života jej pak v podstatě učil, jak vládnout. Když posléze 27. března 1462 zemřel, nastoupil skutečně jeho syn jako Ivan III. na jeho místo, tedy na Moskevský trůn. Pozdější průzkumy ukázaly, že Vasilij II zemřel na tuberkulózu ve věku 47 let a v podstatě fakticky po 37 letech vlády, ale my víme, že počáteční léta té vlády za něj vládl ten kníže Vitautas. Byl to opravdový vládce, který si za svého života užil mnoho problémů, včetně, jak jsem říkal, násilného oslepení, a přesto patří k těm vládcům Ruska, kteří ho Povznesli Rusko, obohatili a hlavně je jeho zásluhou, že Rusko přestalo být pod nadvládou Mongolů. Vasilij II. Temný je pohřben v Archandělském chrámu Moskevského Kremlu. A my se nyní podíváme na jeho nástupce, syna Ivana III., též nazývaného Ivanem Velikým. Tento další rudikovec na moskevském tůnu se rodil 22. ledna 1440 a zemřel 27. října 1505 ve věku 65 let. Byť byl již od roku 1449, tedy ve svých devíti letech, faktickým spoluvládcem moskevského knížectví, skutečnou moc a faktickou moc Získal až smrti svého otce Vasilie II. v roce 1462 a pak vládl moskevskému velkoknížectví až do své smrti v roce 1505. Patřil, stejně jako jeho otec, k velmi významným vládcům Ruska. Proto také ten název názor, přídomek Veliký. Rozšířil zcela významně území moskevské Rusy o zbývající a dosud nezávislá ruská knížectví. A proto začal používat titulu Veliký kníže vší Rusy. A dokonce v některých historických dokumentech, především v diplomatických dopisech adresovaných méně významným panovníkům, se začal právě Ivan Veliký jako první vládce moskevské Rusy titulovat jako car, což je ruský ekvivalent císaře. Ještě za svého života byl nazýván Veliký ale tím carem, prvním carem nebyl. Byl dvakrát ženatý. O první ženě Marii Borisovně Tverské záznamy chybí. Druhou ženou byla velmi významná Zoe, Sofia Palaiologovna, což byla dcera posledního byzantského císaře Konstantina X. A považuje se za spojovací článek legitimizující moskevské velkoknížectví, tedy jádro Ruské říše, jako pokračovatele Byzantské říše. Někdy se proto moskevskému knížectví, se moskevské knížectví v této době nazývalo jako takzvaný Třetí Řím. První Řím byl Itálii, druhý jakoby centrum křesťanství byl Byzanc, Konstantinopol a Moskva, Třetí Řím. Ivan Veliký měl celkem sedm dětí, šest synů a jednu dceru, Helenu Moskevskou která byla později polskou královnou a litevskou velkokněžnou, co by manželka krále Alexandra Jagaranského. Ivan III. dovršil sjednocení ruských knížectví pod vládu Moskvy a také velmi přispěl ke konečnému odstranění tatarské nadvlády, kterou v jeho době představovala již jen poplatná závislost, tedy placení tributu Velké hordě, která se stejně už neplatila, ten tribut, a což teda ta velká horda byl jeden z nástupnických států bývalé veliké a mocné zlaté hordy. Tuto povinnost, protože to říkám, Ivan Veliký neplatil, tak tato, ten, tato povinnost platit tribut skončila v roce 1480 setkáním na řece Ugře, kde proti stá, sobě stály armády obou států. Na jedné straně vojsko Moskevského velkoknížství a proti ním armády Velké hordy. K bitvě však tehdy nedošlo, nebo Tataři si byli moc dobře vědomi velké převahy křesťanského vojska a tak probíhala celá řada jednání mezi obyma vůdci, která vedla k ukončení poplatku moskevského velkoknížeství Velké hordě. Někdy se tomuto setkání také říká stání na řece Ugře. A velkokníže Ivan III. si i nadále vedl velice dobře. Takže došlo roku 1487 k uznání nadvlády Moskvy i nad Chanátem Kazaňským, který se rozkládal na řece Volze. I ten se musel podvolit síle, a to jak finanční, tak vojenské, moskevskému velkoknížectví. Toto podvolení se přispělo i ke zlepšení vztahů s dalším chanátem, tentokrát je krymským. A o něco později navázal Ivan III. I diplomatické styky s osmanským sultánem, který byl fakticky lením, pá, len, lením pánem krymského chanátu. Moskevským velkoknížetům dlouho čilo samostatné a odbojené novgorodské knížectví, se kterým se vedly boje. Už jsem o tom hovořil. Nejdříve v roce 1471 uspořádal Ivan III. vojenskou výpravu proti Novgorodu, ale tehdy ještě neuspěl. Ne, ne, oblehl ho, ale nedobil. Další vojenské tažení uspořádal v roce 1478. A to již Novgorodské vojsko porazil, Novgorod dobil a připojil ho ke svému státu celé velmi rozlezné území Novgorodské země. Podobně se mu dařilo v roce 1485, kdy k Moskevské říši bylo připojeno další dosud samostatné knížectví Tverské. V této době si zachovávalo nezávislost, byť sice jen formální, už jen knížectví Pskov, ale to bylo tak malé a fakticky stejně ovládané Moskvou, že se dá říct, že už to patřilo pod Moskvu. A pak veliké knížectví Ryazanské, Ale i to bylo zcela závislé na obchodu s Moskvou. A k faktickému připojení k moskevské říši pak došlo za panování Ivanova syna Vasilie III. Pskov byl zapojen do Moskevské říše v roce 1510 a Riazání v roce 1521, ale k tomu se ještě dostanu později. Jenže další, ještě další ruská knížectví se v té době nacházela pod litevskou nebo polskou nadvládou. A protože většina obyvatel rozlehlého litevského státu byla ruského původu a vyznávala pravo, pravoslaví, přicházelo na pořad otázka, zda zahájit expanzi tímto směrem. Po, pro nadvládu Litvy bylo několik menších ruských knížectví, ale ta sama raději pod nadvládou Litvy bylo i několik menších ruských knížectví, jenomže ta raději sama přecházela pod moskevskou svrchovanost než aby čelila silné moskevské armádě. A tyto události, to znamená dobrovolné se začlenění do, do moskevského knížectví, tak tyto události vyvolávaly neklid na litevské straně a hranice tak byla plná různých střetů a šarvátek, což nakonec přerostlo ve válku, která probíhala v letech 1480 7 až 1494, tedy velmi dlouho. Již během této války Moskva získala mnoho významných územních zisků a naví, na, nakonec se vyvrchlilo v letech 1500 až 1503, kdy vypukla další válka s Litvou, do které se v roce 1501 zapojilo i Livonsko. Těch válek bylo několik. Rusko v těchto válkách zvítězilo a vznikl tak ohromný, silný, a sebevědomý stát, o něj se začali zajímat a jevit zájem i mnozí evropští panovníci, kteří předtím o Rusku nechtěli ani slyšet. Moskevské velkoknížectví za panování Ivana III. navázalo diplomatické styky například s římskými císaři Filidichem III. a Maximiliánem I dále pak s uherským králem Matyášem Korvínem a nebo moldavským vojvodom, štěp, vojvodou Štěpánem III. Ivan III. se však nezabýval pouze dobýváním a podrobu, podrobováním si dalších menších knížectví a území, ale věnoval se i výstavbě měst. Tak například při stavbě nových kremelských chrámů pracovali, samozřejmě kromě dalších, i dva velmi významní italští stavitelé. Byl to Aristotele Fioravanti a Alessio Novi. Jejich invence a um je dodnes vidět na moskevských stavbách chrámů. Ivan III. pak vydá v roce 1497 u příležitosti korumovat se svého vnuka Dmitrie, což byl syn jeho syna Savareviče Ivana Mladšího a moldavské princezny Jeleny Vološanky, nový zákonník. Nazval, je, nazval jej sudebník. Jedno z jeho nejdůležitějších ustanovení bylo tzv. právo Jurjeva, Jurjeva dne o stěhování poddaných. V podstatě se jednalo o první zákonník vedoucí k pozdějšímu nevolnictví. V sudebníku šlo o to, aby byli poddaní co nejvíce připoutáni k půdě a nemohli libovolně migrovat. Podle tohoto Ivanova zákonníku mohl poddaný opustit panství své vrchnosti pouze dva týdny následující po dni svatého Jiří. Ovšem musíme si uvědomit, že v pravoslavném kalendáři byl svátek svatého Jiří na podzim. To znamenalo, že poddaný mohl panství opustit až po sklizni a měl na to pouze dva týdny. Ale ani to nebylo vše. Další podmínkou bylo, že poddaný musel vyrovnat vůči pánovi všechny pohledávky, to znamená i poplatek za odchod. Ten byl nazýván požiloje a byl poměrně vysoký, což poddaným stěžovalo odchod z jednoho do druhého panství. Tento zákon nebyl jen kvůli udržení poddaných pro nutné zemědělské práce, tedy zachování pracovní síly, ale i proto, že tito lidé byli nuceně zařazováni do. Do vojenské služby při sbírání vojska. Tento zákonník Ivana III. vyvrcholil později, v letech 1648 a 1649, v zákonník Sobornoje, který definitivně připoutal rolníky k půdě. Velkokníže Ivan III. Veliký vládl dlouho, i když zpočátku byl ještě nezletilým, takže se o vládnutí nedá hovořit, ale jako velkokníže Moskevský byl celkem 43 let. A my se nyní dostáváme k dalšímu moskevskému velkoknížeti, Vasilii III. Vasilí III. Vasilí Ivanovič byl synem knížeta Ivana, knížete Ivana III., ale pokřtěn byl jako Gabriel. Nicméně přijal, jak oznámil sám, přiměřené ruské jméno jako kníže, tedy Vasilí, toho jména třetí, a někdy byl proto nazýván spíše však žertovně Vasiliem přiměřeným. Jeho vláda byla mezi dvěma velmi významnými knížety. Jeho otcem Ivanem III., který významně rozšířil a upevnil moc moskevského knížectví, a následníkem Ivanem Hrozným, o kterém bude samozřejmě řeč. Jeho vláda byla na tu dobu relativně bezproblémová. Vasilij III se narodil 25. března 1479 v Moskvě. A zemřel 3. prosince 1533 tamtéž ve věku 54 let. Měl dvě manželky. První byla neznámá Solomona Saburová, a druhou manželkou vlastně třetího, byla Jelena Glinská matka pozdějšího vládce Ivana Hrozného. Ta byla v letech 1533 až 1538 regentkou moskevského státu. Vasilij III. měl kromě již zmiňovaného Ivana Hrozného i dalšího syna Jiřího Vasiljeviče, ale ten nějak významně do dějin Ruska nezasáhl. Jedná se samozřejmě stále o vládu, vládu rodu Rurikovců, O obou jeho manželkách se ještě zmíním později. Vasilij III. pokračoval v politice svého otce a většinu svého panování strávil konzolidaci územních zisků získaných jeho otcem. O tom, že byl úspěšným panovníkem, svědčí i fakt, že se mu podařilo získat pod svou nadlá, nadvládu taruská malá knížectví, která se nepodařilo získat jeho otci. Jednalo se o Obskov, toto knížectví anektoval v roce 1510. Následoval v roce 1513 Volokolámsk, v roce 1521 si podrobil odbojnou Riazaň a v roce 1522 Novgorod Severský. V jeho době probíhaly mocenské boje v Polském království a Polský král Zygmunt I. byl velmi oslaben. Velkokníže Vasilí III. toho využil a ovládl dosud Poláky ovládaný Smolensk a hlavně významných, dosáhl významných vojenských pevností na východě Litvy. Tam se to ovšem neobešlo bez války, která trvala od roku 1512 do roku 1514 a rusové v ní vyhráli. Ovšem za významné pomoci odbojného litevského knížete Michala Glinského, který neuznával knížete celé Litvy a proto pomáhal Rusům. Otec Vasilie III., jak již víme, měl velmi dobré vztahy s kazenským chanátem. Ten ovšem za panování Vasilie opět zvedl hlavu a tak Vasilí musel bojovat nejen proti mocnému krymskému chanátu, ale i ovliv v chanátu kazenském, který se mu bouřil. V roce 1521 se zase po letech zmohli Tataři k velikému útoku na ruské území. Několik bitev vyhráli a dostali se až k Moskvě, kterou ale nedobili, a proto strašným způsobem vydrancovaly rozsáhlé oblasti kolem hlavního města knížeství, nežli moskevské posádce Vasilije III. přišla na pomoc právě velká armáda z Ryazaně a této síly již Tataři neodolali, pro bitvu prohráli a opět se stáhli. Ke konci své vlády se Vasilí III. podařil husarský diplomatický kousek, když prosadil a potvrdil na kazenský trůn svého oddaného chána Džangaliho, čímž velmi posílil moskevský vliv na celé povolží. Velkokníže Vasilí III. se také zařadil mezi velmi úspěšná knížata a celé období jeho vlády proběhlo v naprostém klidu uvnitř státu. To znamená, že se nikdo z vedlejších větví Rulikovců nepokusil jej svrhnout a obsadit moskevský trůn. Velkokníže Vasilí III. se také stal jedním z adresátů prorockých listů pskovského mnicha Filofeje, mimochodem ten žil v letech 1465 až 1542, který v jednom z těch takzvaných prorockých listů napsal něco, co později stoupilo do dějin. Uvedl tam. Dva římy padly, třetí stojí a čtvrtého již nebude. Mínil tím římskou říši a byzantskou říši, které nakonec spadly. Tím třetím římem pak myslel velkoknížectví moskevské s patriarchou, kterému předpovídal, že nikdy nepadne. Odtud pramení ono známé úsloví o Moskvě jako o třetím římu. A nyní se vracím ke slibovanému soukromému životu velkoknížete Vasilie III. Byl přes 20 let ženatý se Solomoní Saburovovou. Ale zde říci, že to bylo harmonické manželství. Bohužel i přes velkou snahu Solomonie neporodila žádné dítě. Pravděpodobně byla neplodná a to ji nesmírně trápilo. Byla si moc dobře vědoma, že kníže, jako ostatně každý panovník, touží po dědici a proto zkoušela svou neplodnost léčit všemi možnými způsoby, přes různé bylinné recepty, přes další čarodějné návody, až ke kajícím, kajícným poutím, aby si kýženého potomka vymodlila. Vše bylo marné. Od těhotnice ji nikdy neba, nepodařilo. Se ti až příliš dobře věděl, jak by to s knížestvím dopadlo, kdyby po něm jako bezdětném stát připadl příbuzným. Obával se, že by to byl konec a stát by skončil v bratrovažených válkách otrů. Na to nechtěl za žádnou cenu připustit. Trápilo to i bojary, tedy alespoň ty, co hleděli na blaho státu více než na blaho sebe samého. A ti moudří šlechtici Vasilí navrhli, aby manželku Solomonii jako neplodnou zapudil, rozvedl se a vzal si za dceru, za ženu dceru srbské princezny Anny Jakšišové a neteř jeho přítele Michala Glinského. Dokonce mu do Mosky přivezli 16 letou dívku ukázat a Vasilie doslova uchvátila svou krásou, vzdělaností, oduševněností a hlavně mládím. Opravdu to byla výjimečná dívka a později žena. Rozvod se kléru sice nelíbil, tak ono zatím bylo i to, že kněžna Solomonie dávala církvi velmi štědré dary, aby se modlili kněží právě za početí. Nelíbilo se to i mnoha bojarům, kteří čekali, že si při předpokládaných rvačkách o trůn mezi bratry Vasilie urvou další majetky. Nicméně to vše nebylo nic platné. Kníže ani nedbal na to, že Jelena, což bylo poruštěné jméno, nebo se původně jmenovala Helena, je katolického vyznání. Zamiloval se do ní jako puberták a dokonce si nechal ony dvousy, aby vypadal mladší. Svatba se konala 21. ledna 1526 a i hned po ní se pár velmi usilovně pokoušel o spození syna. Jenomže prvních několik let se to nedařilo. <kly> což ruský lid začíná považovat za prokletí, a za znamení božího nesouhlasu s tímto manželstvím. Až konečně roku 1530 kněžna Jelena porodila syna Ivana a roku 1532 dalšího syna Georgie. Ale ten se narodil hluchý a slabomyslný. Zapuzená a nešťastná kněžna Solomonie byla umístěna do kláštera, aby nebyla na očích. Podle legendy, která ale pravděpodobně není pravdivá, Solomonie jen několik měsíců po uvržení do kláštera porodila syna. A na tomto základě pak vznikla pověst o Kudejarovi, lidovém hrdinovi a údajném starším bratru cara Ivana Hrozného. Historikové tuto pověst za pravdivou, ale nepovažují. Vasilij třetí byl konečně spokojen. Měl syny. Byť jeden z nich byl postižený. Jenom pouhý rok po narození druhého syna Georgie, byl kníže na lovu v okolí Volokolamska, když jej začala trápit velmi silná bolest na pravém boku, která vznikla následkem abscesu, což je ohraničená chorobná dutina vzniklá zánětem a naplněná hnisem. Toto nebezpečí ve středověku bylo poměrně časté, především kvůli nedostatečné hygiene, ale i bez lékařských znalostí. Na absces je totiž naprosto nejlepší skalpel, ale to středověcí lékaři ještě nevěděli. Kníže byl v ukrutných bolestech dopraven do vesnice Kolb, kam přivezli urychleně dva německé lékaře, kteří ale již na postupující infekci do celého těla nedokázali reagovat a nedokázali zastavit. Umírající velkokníže se pak nechal převést do Moskvy, kde požádal o měžské svěcení a přijal jméno Varlam. Zemřel o půlnoci na 4. prosince 1533 ve věku 54 let. Ještě před smrtí stačil ustanovit sedmičlenou regenskou radu pro nezletilého syna Ivana. Jenomže veškerou moc postupně získala Ivanova matka, mladá Jelena Glinská, a vykonávala regenskou vládu až do své smrti v roce 1538. Ivan, toho jména čtvrtý, se pak v roce 1547 stal prvním oficiálním ruským carem, tak on se jim prohlásil sám. A právě o něm si budeme povídat opět v další části příští neděli, ale ještě před ním vládla Rusku jeho matka, takže začnu právě s ní. Ale to bude až příští neděli.